bisa dikira udah sih udah gitu videonya asik pokračování je no jako další a tady máme teda takže tady je Teres můj říkat Teres a tady Teres prostě je naše velká v klubu a mi se jim strašně líbí ne protože jsem jakože protože já trošku menší milon a já to teda nevím na čem. A teďka. Lenička. Celou dobu je to nejlepší a oni neví, takže jsem to neřekla. No, takže tady menší na pauzu. Mám to neřekla, že se to jmenuje apauza, že ho vyslovuje apauza. No takže to můžeme říkat asi apauza. Mamka to říkala, že to vyslovuje apauza. Mamka byla u koní. No a já vám teda nebudu kolik, nebudu vám říkat, kolik mám koní. Já bych mě přišel vykrást. Neřeknu vám to, neřeknu. Jo, chtěl to vědět, tak napíšte do komentáře. Někde vám to řeknu, ale někde, kde nebudou háčky. A vy mu to neříkáte. Hoří podle mě nebo takže mi někam jdem. A já mu to tolkám. Takže jsem na bok. Mamka dělá nějaký koníčky. Dělala. Takže vám to dám na bok. Některá si dělá, potřeba vyšlo, že není nějaká. A budem se chovat jako kdyby ta kamera nebyla. Budeme teda hrát na zkoušku. Takže budeme hrát na zkoušku, jaj. Takže. Takže máme jde. Já mám tady. Teďka, mám tady apaus. Sakra, mám to všem jo. Jo, já jsem tady jediná. Dovolím toho nejpomalejšího koníka. Sakra, vznikl to. Jsem nikomu nechtěla, budu pomalejšího koníka. Jsem blbá. A teď tam jedem. Takže napětí velké. Napětí očekávání možná. Jo, a nebo jsem teda chtěla, jak bych to mohla vydat, samozřejmě, že? Proč to nevydat? Je to už 5 minut, ale za video, to bych si musela zaplatit. Jsou bolet, když to takový chudáček, malý koníček. Co je apelóza? Všude! On se rozmnožil normálně už. To tady to přehnal. Všude apelóza. Já používám to, co mám. Vybavení jsem už nechala ty stoličky. Au. Ještě, předběhnout. Apelóza, apelózy. Já jsem teda zkoušela. Předjíždět teda tu a předjíždět teda k Waterhorse. K Waterhorse. A teda jsem předjela a to mělo být. Soukromně to nemohu ještě. Je tím překramníkem. Co to je? Bože, peso, neumím přepast. Asi. Vy se přidejte. Přidej, Vláďku, přidej, koťátko moje Mario. Jsme první. Jako vždycky. Kořen. Počkat, já nevím, kam jedem. Já vás musím nechat předjet. Já nevím, kam jedeme. Já musím počkat, já nevím vůbec, kam jedeme. Že, taky šel dopředu, ani nevím, kam jedem. Já nechci skákat, nic se nechce. Stejně mám jenom. Je tady staršán, chudáček. Já musím ještě trošku tam dám. Tam, dejte vás, bože. Neříkejte, že jsme někoho ztratili po cestě. Tak dělejte, vy vůbec nejste aktivní, holky. Holky, dělejte. Vy jste aktivní, vy máte někam zareagovat, ale ne. Vy jsme nějaký rychlí. Já předjedu tady toho zpátky ven. Jen, broučku, jen, ty můj malinký běláčíku. Jeden, mláčku, je. Počkejte. Chtěla bych přihlášený. Jo, mláčku, můj malý. Ty, on měla Tereza. Já jí budu říkat Terez. Mama od teďka asi. Já se o to vůbec od teďka nestarám. Já jsem to neřekl,